plotu do té zeleně za restaurací. Běží teďka tam dělá okolo ty díry v té zdi za restaurací. Já vím kde. Slyším ho asi. Ne, to možná jsem asi slyšel. Běží k vám. Běží k vám. Jsi vnitra nebo zvonku? Venku. Jo, vás. On mi dal headshot. Já to prcám. Pámo jo. Ale dal si ho. No, akorát, že piču, já jsem do něho vysypal, vole, 10 nábojů, on se otočil, dal mi vampam do hlavy, vole. Hey, Lamang Blaze, can you help me? I traded with the enemy. He was on the stairs. Maybe all others are dead. I need someone to revive me, please. Je jich tady asi víc. Víc. Já jsem dostal jedničku do hlavy, mě byste vždycky mohl zvednout rychle. Ne, zdvíním tě, kamo. Já to skipnu, jo, negative. To nemá co. Jako kludně. Takže se na to domluvil, jak? Tak jste to už mohli doletět, kamo. You don't trade with him, you motherfucker, I killed him. Yeah, I traded with him. Oh, then there was the second who I one. killed, the fucking ghost or what? To byl Mondis, jo. Skurvený Mondays. Jo, ten MRL